Čauka lidi, já jsem Mr. Fogu TV a vítám vás u tohoto videa, kde vám chci poděkovat. Máte 10 sekund na rozmyšlenou za co. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Za 31 odběratelů! Moc vám děkuji. Je to prostě úžasný. Já nevím, jak vám poděkovat. Moc vám děkuji. Mám tady svůj blog, který mám od začátku tohoto. Já mám ho rovně podepsaný a tak. Pogu zážitky se jmenuje. Koukneme se do tady. Logo jasný. Kartička. Teď jdem na to důležitý. Měsíce po 4 měsících. 31 odběratelů, 25 videí, celkem 1563 zhlédnutí. Tu dvojku do toho neberte. Jestli jste určitě ještě neklikli na tlačítko odebírat, určitě máčkněte. Nebudete litovat, ale fakt 31 odběratelů, moc vám děkuji! Teď to je takový speciál za 31 odběratelů, protože je to fakt neskut. Já vím, jako, že to je vysoké číslo, ale prostě já jsem čekal, že budu mít prostě kolem 10 odběratelů. 31 jsem nikdy nečekal. Moc vám děkuju. Mějte se hezky a uvidíme se určitě u dalšího videa. A zatím, ahoj!